22. března 2009 a hostem Fénix Rádia Mirka Strádalová. Ahoj Mirko. Ahoj. Hele, měla bys nám asi ukázat svůj talisman. Máš ho tu tak někde po ruce? Dostal a musím ho vrátit. Musíš ho vrátit. Ani mi ho nedaj. A to tě jako mrzí, že jo? To mě mrzí. Šmoulinka, tak co myslíš, Šmoulinka, přinesla ti štěstí ve Fénix Rádiu? Já myslím, že mi přinesla štěstí, že mě podporovala. Jak se ti líbilo na Fénix Rádiu? No, z začátku to bylo trošku horší, ale teď už jsem si zvykla. Máš Šmoulinku talisman ráda? Mám. Takže je labilní? No nevím, že je tady s tebou, tak asi jo. Ukaž mi ještě jednou Šmoulinku. Já myslím, že ta je úplně v pořádku. Takže tenhle svetřík jsme zjistili, že jsi si neháčkovala sama. Ne, ten je koupený. A co jsi teda ráda háčkovala? No, vánoční ozdoby, které teda kolujou ještě teď. Ale vánoční ozdoby jsou přece ze skla. No, tak tyhle ty byly z takový příze. A neměla jsi někdy takový ty maniakální stavy, kdy jsi uháčkovala na všechno všecko? To znamená, že třeba na lahev od Jagermeistera si uháčkovala taky svetřík nebo tak? No, tak to bych asi nezvládla, tak šikovná nejsem. Takže ty medvídky háčkovaly, nic takovýho ne? Ne, to ne. Ptali jsme se ve vysílání, jaká jsi paní učitelka? Tak kamarádská, tvrdá, dominantní, hodná, příjemná, milá. No, hodná, příjemná a někdy, když se zapotřebí, tak i tvrdá. Dobře. Ale tvrdá. Minimálně. Kdyby tě některý ze studentů nebo žáků pozval na večeři, tak jsme ve vysílání slyšeli, co by si zdala, jsi nenáročná, lízala by si, co? Zmrzlinu. Ano, já už jsem myslel, že řekneš kalandr. Dobře. A Mirko, líbila se ti skladba písniček? Byla jsi spokojená na Fénix Rádiu? No, byla jsem spokojená. No počkej, jako musí říct, ano, hrozně se mi to líbilo. No ano, hrozně se mi to líbilo, já jsem zapomněla tu naučenou frázi, co jsi mi radil. A vybrala jsi si nějakou písničku, která se ti vysloveně líbila? Nebo jsi prostě byla zaujatá dneska na ty šmouly? Já jsem byla zaujatá na ty šmouly, to se mě překvapilo, to byla jako vzpomínka na dětství. Takže užila jsi si party se šmoulama? Užila. Budeš si je zpívat, až pojedeš domů autem? Bohužel asi ano, nedostanu. Takže budeš zpívat takový to, my jsme ta šmoulata. Ano. A kterou ještě? No, zaspívej nám kousek. No, zpívat radši nebudu, já mám absolutně hudební hluch. Ano. Aha. Ale jinak normálně jsi mě slyšela ve sluchátkách. Slyšela jsem tě normálně. I když jsem zpíval, to si poznala, že je to dobrý. No, zas až takový hudební hluch nemám. Já jsem tě překvapil svým vysokým tónem. Svým nadáním jsi mě překvapil, ano. Dobře. Příště tě přijala jsem do Superstar. Takže Mirko, prosím tě, podle čeho se jmenují kanáry kanáry? Podle latinského názvu pes. Pes. Ano. Takže, tak je to odvozený z toho. By to mohly být pesáry třeba. Ne. To by bylo něco jiného, nevím kam směřuješ. Ano, to ne kanáry teda. Mirko, tak co by si popřála Fénix Rádiu? No, popřála bych hodně posluchačů a hlavně, aby moderátorovi nedošlo slova. Dobře, já ti děkuju a zase někdy na Fénix Rádiu. Ahoj. Ahoj.